Uvatý mám jednoho knock. Mám oba knock. Tady před náma, jo? Tady. Jo. Zdravím. Čau, čau. Tak, taky zdravím. Chvíli jsem tady nebyl. Jak se máte? Jo, dá se. Dneska super. Jo, tak. Konečně doma. Dobře. Bude super ve hře určitě. No já doufám. Tak, jak to letí? Ha? Tak tady. Jestli goda nepodvádě. Jde s náma, jo? Mhm. Až já tam zbraň. Uhu! To laguje jak blázen. Máte zbraň? Jo. Teď jsem našel. To tam ono knutí. Oh shit. Ne, kámo. Já potřebuji stánu šestku. Shit. Tak on dají dva noknutý, ale jo. Help. Shit, už jsem, ne? Ten nemá duši. Já už nemám náboje. Jo, to zhodal, co? Jo, tak to znělo tak díky, jako, tyjo, tady nemám náboje. Tak jako místo, ten nemám náboje, místo by byla ráda, že jsem teda zachránil život, já jako, prostě. Nahoře. No a teď mi to zase vyžerou. Já mám jenom... A pak za to můžu já teď. Tak teď budu mít úplně extrémně, že jo? Nevím, co už nevím. Tevka zdraví Luci, píše ahoj Lucie. Zdravím. Tam furt musí být ty věže, není? Je tam, jo, jsou tam kroky. Jo, asi pode mnou jsou, no. Ty to pušuješ. Dostal hlavu. Do p***dele. Helpne mi někdo? Jo. Dík. Nemám díle, jo? Vůbec. Jo, mám. Máš? Já mám. Jo, mám. Co bych chtěl? No to nikdo normální zbraň, ty vole. No, vyhodila jsem M-ku, ale nemám, nejsi to návod. No, M-ku to vybral. No a skočil. Teď nevím kam dřív, tady ještě pak jeden, někde tady myslím. Já jsem faninka Lucie. Dobře. Ty jo. Bomba? Oni se mě neplete. No. Jo, tak to není úplně dobrý tady. Je na střeše, no, úplně. Ale do hajzlu, já jsem nevěděla, že tady je ještě. No tam je zapleten. Už skáču, jsou tam dva. Jdou dva kendy. Já když tam půl zpátky, tak mě rozstřílí tady ten. Ne, to tě rozstřílí. Já zkusím jít tady. Ale to mě taky rozstřílí. Jenže by tam... Do p***la.
Jdou sem. A auto jede ještě u vás. Ano. U vás je najíždí. Mám jednoho nok. Mám oba nok. Se healuju. Jdu pro tebe. Tady ještě. Nice. Máš toho? Máme oba. Jo, máme oba. Jo, dobře. Dopadá, jo? Dopadá, jo, viděl tady. Viděl jsem. Watch out. Watch out. Jo. Jdou při, jo. A monokli ho tady toho. Tak má hápek. Teď nevím, jestli jsou tady mrtví všichni nebo... Asi jo, asi už jsou ponokovaný tady nebo mrtví. No to auto jelo někam ještě. Nemáte náboje? Ah. Jich neměl to M249. Ale kdyby, tak kdyby se nehraje tady prostě dítě. To je jedno, jsem si našel jinýho. Co? Jsem si našel jinýho. Mám tady, jo? Dva. Já ho tady někde tady za tou zdí. Je tam nal pořád. Acha, běží. Uprvář. Ten se točil jak Beyblade. Taky jsem mu nemohl trafit. Thank you. To je nějaký sedmičky? Nevím o tom. Mám AKáčko bez náboju úplně jako. Co mi hodil? Tady jsou sedmičky. Jsi tak. I got supplies. Děkuji. Motorka. Zastavil nebo ne? Nevím jestli, já nevím, nevím. Ne, jede dál. Jo. Tady je. A jde k vám zase zpátky. Zastavili. Jo, se zabiju sám. Help. Ty krása. Dobrý. Oh. Mohl stáhnout si tu šestku už konečně. Co jo, na benzínu, jede naproti nám. Super, jako... Já. Pěkný. A vem, koty vole. Já mám furt zbraň bez nábojů, to je úplně nepříjemný. Co podělám? Lagujeme. Kde to přivolal? Jo, to je až jasné. Jo, mě to ne, laguje taky. Mě to laguje. Jsou tady někde. Jo, taky tady jsou na kostele. Tady před náma, jo? Tady. Jo. Dobrý no, tak jsem si dal 3 kily teď. Aha. O, Uzi, no, odkud mě dal Uzi. Si děláš srandu, ne? Nevím, jestli to stalo tak. To bylo z kostela, ne? Já vždycky jenom přijít. Tady za tou budkou, nemá vůbec. Dobře se trefilo, ale. Tyjo, takhle Uzi, no, no jako... Já jsem mi dal jenom hlavy. Pěkně. U kostela, jo? Ještě? Na kostele. Jsem to pocítil, ty vole. Ty
Jdeme to nějak. Jak chodí do toho kopce kruci? Ne ve věži nebo kde? Nevím. Neduším. Vůbec se nahýbe. Nevidím ho někdo takhle. Donej. No ne, možná. Jo. Je úplně na vrchu. Jo, tak tam mám molotov. Awesome. A díky moc Benzo za donate. Marked a location. Je úplně nahoře. Tady je taky z pomeranč, víš? Jo, tak jsem se málem zabila, no. Aha, a co se děláš? Chce se nasáhy tady vyskočím. Tam právě, kde byl. A budu střílevat se. Jo, jo, už chodí tady někdo nahoře. Nevidím. Jo. Ne. Watch out. Tebe jsem. Jo, on kempí hned tady, tyjo. Hezky. Já jsem tady zastavil. Tak má jeden. Ale tady něco střílí, počkej. Aha. Nemáme kolo, jo? To, jsou tady dva asi, jo? Já nábora. Jo, tak mám toho dva asisty. No, já tři kilo. Záda, záda, záda. Watch out. Dostal dvě hlavy, jo. Já to musím víc zasmokovat tady teďka. Mhm. Díky, díky. No, tak krásně nás tady vidí, no. No, ty jo. Nechal okýnko takový. Ale... Je, to jsem chtěl zlítnout. Ne. Tady není, on je dole někde. Devátej asi. Ale, já mám radost. Je. Já ne. A víš proč? No. Mám 23. Hmm. Jak to je nadšení? Máš toho radost jenom ty jako. Koukám. Ty kráso, jestli budu mít velký damage, tak to má. No, budeš mít tak jako asi. Když nemáš killy, ale máš hity, tak... Takže jestli budu mít hodně velkou damage, tak upravíš ten název videa, protože to normálně, to by ses měl stydět. Tady to viděj live. No právě. A. Oh shit. Já nemám vestu. Já ji mám úplně červenou. Jo, letěj. Ale no tak, ale no tak. Tak tohle, ne? Je. OK. Cože mě tady neuviděj. Zvedáš nebo ne? Ne. Tak jo, dobře. Aha, no ne, no. Já vidím, že ne, no. No, no, tak ne, no. No, tak úplně ne. Ty mi to koušil, musíš mě. Jo. Mě to zabije. Ne. Ne, zase já. Počkej. Ne. Mně se to změnilo na to stejný. A on už je tady. Už je tady. Mě asi nezvedej, ale. Kej by tady. Ježiši, tak tam se přemotal ten stejnej, že jo? Já jsem se snažil jako to. To já se na napiju. Až budu plakat, tak jak to nejde slyšet, pak až uvidím ten tu damage. Super. To je ta vesta. A pozor. No, ti to člověk nahlasuje, co?
Dobře, já už to vypínám, jo? Jo, už se to vypni, prosím tě. Thank you. A tamhle je vesta nějaká. Počkej, Lucie tady umřela, já ji spolu nalutím. Awesome. Já už skoro nemám helmu. Koukej, okay, hele, ta je užitečná, koukej, ale MK náboje mám všechno tady. A VM-ko. Je vestu neměla, ale... Pěkný. Jo, zase tady. Když nemůžem mluvit. Ty vole. Dobrý. OK, to vyřeším. Let's go. OK, ještě znovu. Pohodě, to je. Všechno to. Jej, tak kde střílej? Slyšíte střelbu, a ne? Kde střílej? Vůbec. Nevím o tom. Tady, možná auto nějaký? Někde tady vzadu. Tam. Není tady nikdo. A vypadá to? Je to tamhle. Napravo. Jo. To yes. Asi skvát, no. Bro. Ne, mě to hodí za plot. Bylo všechno? Tak jo. Tohle s SS-kem. Bude nahoře. Hodina. Tam je někde. Mark the location. Jo, je tady. Victory belongs to us. We are number one. Nice. Jo, tak to mám skoro stejně. No tak jako udělám si screenshot, no. Nemám to každý den. Nebudu lhát. No. No vidíš. Tak jako 3 nebo 26, že jo, to je skoro. A jenom 25. Oje. Oh, nepřidávej mi. Já, tak to nic. Tak dobrý nejsem. Tak jo, kluci, já poděkuju za hru. Dám příležitost taky. Dalším. Dáme zase příště. Tak jo, díky. Čau. Díky. Čau.